Záběvky, vítejte u dalšího vlogu, kde není Kazík a hned vám řeknu, proč to není Kazík. No, protože odjel k babičce. Takže do Běloruska. Jo, chci vám ještě říct, že mám jaksi zlomený malíček a oni mi to sádrovali až sem kokoti. Takže natáčí mě kámoš, protože já to v levý ruce neudržím ten mobil, abych to... Je moc velký. Je moc velký. A... Co jsi dělal s tou rukou, že to máš? To vysvětli to. Jo, to jsem dělal. Takže skočil jsem salto, nějak jsem ho přetočil jaksi a prostě nechal jsem pod sebou nějak malíček, prostě jsem si nějak, vole, tady nějaká kost, tady někde, vole, jsem si zlomil nebo co, já už nevím ani, na to sedu. Tak, to je pěkný, co? Kazík by měl přijet asi tak za týden, cca, takže snad to bez mě přežijeme. Myslím, že jo. Tak týden tu budete jenom se mnou, že jo? To snad dáte, lidi. Korálně svědí. A co jsem vám chtěl říct, takže to ask video, už mě s tím serete pěkně, protože nepíšete žádný otázky a z čeho pak máme udělat to video. Takže ask necháme na jindy, úplně na jindy, necháme to aspoň na, jestli docílíme aspoň k 100 subs, tak až to necháme. Takže speciál vlastně video pro 100 subscribů, který jste dali vy, tak vlastně bude ask video a další hovadiny, to je pro vás, to je tajemství ještě, protože vás chceme překvapit s Kazíkem. A ještě nemáme vymyšlený co. Co? Ještě nemáme vymyšlené, co pro vás uděláme, ale to je takovej detail. Tak já si myslím, že to je asi konec tohle videa. Pokud se vám video líbilo, dej like. Pokud se nelíbilo, strč si palec do prdele. A, tak ho tu klasíku znáte, odebírejte, lajkujte, komentujte, sdílejte náš kanál a to je asi všechno, takže čau.